nového videa a jsem dneska úplně mega naštvaný, protože hele, já tady hraju za Shelly. Normálně úplně pohodě, hraju za Brouhery. A pak se začnu hrát za Shelly. 604 pohárků. Řeknu si, OK, až budeme mít blízko nějak 640 pohárků, tak řeknu na video, že chci pušnout 650 a prostě to nejde. Protože já tady hraju s úplnýma randomákama. Normálně jedu furt, ne abych šel nahoru dolů, ale furt jedu dolů, dolů, dolů. Podívej se, mám 16321 pohárků a když jsem začal hrát se Shelly, tak jsem měl 16431, takže je to úplně stejně hrozný. Podívejte se, kam prostě to nejde, hele, prohra, kam, to vidíš. Třeba, čeká, čum na tuhle hru, čum, ha, koukejte. Na tohle tu hru, jo, koukejte. Koukejte, jo. Tak a konec, prohráli jsme. Takže vám to chci ukázat, že s těma randomákama je to fakt hrozný. Já, jako mě to fakt štvalo a proto, jak mě to štve, tak chci, aby vám to ta hra ukázala sama. Takže se podívejte, prostě to je hrozný, ha. Já se snažím na střed, protože na střed se docela hodí ta Shelly, jenže já tady prostě umřu. Takže já nevím, jestli bude dobrý chodit na ten střed. Jo, a jestli vypadám jako nut, tak nevím. To nemůžu úplně. Počkej, bacha. Kámo, prostě to nejde. Já jsem myslel, že to třeba můj tým, teď jsem úplně oslepl, protože ta pěna vypadá jako krou. Super, tady ten kruh s tím Pavrem, tady Bas, tady Shelly Bas. Ten Bas na mě vyjede samozřejmě. Jinak Baze mám taky. Bum, dělej, zabij ho. Já boj. První tým je mrtvý, dobrý. A tady za kempem mladší. Prostě já při tom hraní úplně chytil rafle a tady s tím šeším házem a to je prostě hrozný. To, no co, jako co mám dělat, co mám, co jsem měl dělat a teď hele. To prostě nejde kámo, nejde to. Zase mínu prostě, jsem v mínusu úplně někde v pytli. Proto bych to radši vzal na Brawl Ball tu Shellynu. Možná to bude lepší na ten Brawl Ball. Jdem to zkusit. Kámo, já nevím, jak se ovládá Shelly, já jsem za Shelly už dlouho nehrál. Jo, se jmenuje prezident, náš prezident. Náš Morty se jmenuje prezident. To je prezident. To jsme dobře za kempli Shelly, no. Tak, Jesse, no. Normálně kemping. Jsme camping tým. Ne, prostě to nejde, vidíš? Hej, a co se měl dělat prostě? Zuma, nám dal gol nějaký Zuma. Tyjo, to já nevím prostě, ta Shelly je hrozná prostě. Normálně jsem chytil rafla. On je tak hrozný. Úplně. Nedávám. Co ty furt chodíš po mým, když někdy po nikom jiným než po mým Mortisovi, kurňa? Mortis. Dobře, jdi. Nedávej gol hlavně. Ne. Ani nevím už, co říkám normálně. Tady vidíš, takže si chcípne. Super. Spawne se tady Mortisen, že ten nic neudělá na 100%. A jako co mám dělat? Takže reálně jsme... Koukej, v jakém jsem mínusu. To je hrozný. Já nevím, co mám dělat, jak to mám dělat.
To je strašný, já prostě prohrávám jednu hru za druhou prohrávám. Já to nemám, kámo. Nemám na to. Chápeš? Sakra, no to Hej, a jak jsem měl dát gol třeba? Je hustý, jak za mnou padají ty diamanty, to je docela hezký. Ten skin už nejde získat. Takže všichni, kdo by ho chtěli, tak ryb. OK. Zóna někoho zabla. Dislike, já ti ukážu 11.11. OK. Tak ten kruž špatně skočil. Sakra bach, já umřu. Dej gol, dejte někdo. Co děláš, Derile? Dí proto. Kámo, že máš 7000 životů. Ježiši. Já ho zabiju asi. No já ho přetehnu toho Derila. Jako hada. Normálně. To dobrý. To, ne, já jsem mohl vystřelit. Když to nějak legula, jsem vystřelil ultimátku. Podívej se, mám míň životu jak Daryl a jsem odvážný dát gol. Tak to zkus taky. Dobrý, vyhráváme zóna, dá gol. Už to prostě nejde. A ten damek je hodně OP, ten má, to nemá ty, jak se mu říká, tu ultimu má hodně OP. To je dobrý. Asi má 10. power. Doufám, že má skákání. No asi nemá, jinak bych možná skákal. Já nevím. Já třeba bych chtěl mít skákání. Nevím, jaký skákání je. To je jasný win, kámo, to vyhrajem. To hodím. Nemůžu, no vlastně. Já boj. Konečně nějaká výhra za tu domu. Se podívej, jak to šele mám v minusu. Má tenhle ten člověk Derila v minusu? Ne, nemá, ale já jo prostě. Kámo, to nemám, sorry, já to nemám, prostě nemám na to, a ne, takže lidi, já se s vámi učím, já prostě chytil rafla jenom, kámo, nevím, prostě nemám na to.